Příjemný dobrý večer vám všem, kteří sledujete televizi Barrandov. Je tady další česká tajenka. A jak vidíte, já jsem dnes v naprosté duševní pohodě a může za to jedna z nových cen, které tu dneska v české tajence máme. Ovšem, co to je, to vám zatím neprozradím. První soutěžící dnešního večera tu už dobře znáte. Od minula je to paní Irena. Dobrý večer ještě jednou. Co nám o sobě řeknete? Kromě toho, že máte na kontě 3185 korun už. Jsem z Prahy, doma mi drží palce manžel a tříletá dvojčátka. Anička a Honzík. Jinak ráda luštím křížovky, tak jsem si řekla, že vyzkouším štěstí i v televizi. Tak to je dobře. Honzo, dobrý večer i vám. Dobrý večer. Co nám o sobě prozradíte vy? Jsem rovněž z Prahy. Stručně, jasně, jednoduše. Ano. Jsem teda už v důchodu. Mm-hmm. Jinak strojní inženýr, emeritní státní zaměstnanec. Hezký, emeritní, čili navždy. Tak, navždy už. Tak já doufám, že tajit nebudeme dnešní tajenky a že vám to půjde. Komu lépe, to se dozvíme za necelou půl hodinku. První kolo je tady, česká tajenka začíná. Moudří o stáří, to je naše dnešní první téma. Ireno, co pak řekl americký herec John Barrymore? Začínáte. Co jako Simona? K jako Karel, L jako Láďa, M jako máma. Bohužel, ale už můžete samohlásky, až budete na řadě. Honzo. B jako babička. Bík, ano, bík. Babička. Není tam. Není. Ireno, prosím, a už můžete samohlásky. A jako Anička, E jako Eva, I jako Irena, O jako Olina. Č jako člověk. Ano. V jako Věra. Je jako Jana. Ano. D jako Dan. Ano. Honzo, kdybyste chtěl hádat, můžete. Y taky máme. Ž jako Žaneta. Mhm. T jako Tomáš. R jako Rudolf. U, jako? Úklid. No, se pozná hospodyňka. Ano. Honzo, nic? N jako Norbert. Mhm. Z jako zima. Ano. Co pak nám tam chybí? H jako Honzík. Ano. Honzo, nic. Dvě písmenka nám tam chybí. Poslechněte si naše diváky, křičí to na vás. Já vím, že vy to víte už určitě. Tak já můžu. Tak pozor, Honza by chtěl hádat, Ireno, ale vy jste na řadě, čili dáte mu tu možnost, a nebo budete hádat sama. Nevíte? Nevím. Nevíte? Honzo, vy vlastně nic neriskujete. Čili ano. Jak zní citát tohoto amerického herce podle vás? Takže člověk je tehdy starý, když kvůli znechucení ztratí své sny. Znechucení, to bylo to slovo. Velmi správně, Honzo. Dopočítáváme body za dvě písmenka, tisícovku k tomu, minuta 20, takže jedeme dál. Honoré de Balzac, francouzský spisovatel. Kvůli stárnutí není třeba ztratit chuť se smát? Prosím, Honzo. B jako babička. Bohužel, Ireno. K jako Karel. L jako Láďa. H jako Honzík. Ne, Honzo. C jako Cecilie. Taky ne, Ireno. A jako Aleš. Vidíte to? E jako Eva. Ano. Z jako zima. Mm-hmm. 40 sekund. Č jako člověk. Člověk ne, Honzo. F jako Fauna. To byla odvážná volba, nemáme F-ko. Ireno. V jako Václav. Taky ne, Honzo. 23 sekund. Ch jako chameleon. Výborně, to tam máme. Čtvrt minuty. H jako Hana. Hanu nemáme. Ireno, uhrajeme ještě nějaké bodíky. M jako máma. Ano. N jako Norbert. Ano. Tři. I jako Irena.
Irenu vám ještě započítáme, ale časový limit je pryč. No, co pak nám to tam chybí? Teď už mimo hru. Kvůli stárnutí není třeba ztratit chuť se smát. Pokud ale zatratíš smích, zestárneš. Takhle to mělo vypadat. První kolo je za námi, hezká rozcvička. Já myslím, že teď jste se dostali do varu. Ten trénink byl k něčemu. Honzo, zatím 1150. No a maminka Irena si může jít vybrat nějakou hezkou odměnu za to, jaký to šlo v dnešním prvním kole. Hned vám prozradím, díky které dnešní ceně jsem tady v té duševní pohodě, ale ještě chvilku vás budu napínat. O co nově hrajeme? Máme tady knihy z vydavatelství Mladá fronta. Tentokrát od Ladislava Špačka Dědečku vypráví etiketa pro kluky a holčičky od 3 let. To by se vám hodilo. A nebo Ladislav Špaček ještě jednou 10 let s Václavem Havlem. Nabízím také francouzskou kosmetiku Talak. Tak buď to pro vás, Ireno, máme hydratační krém, a nebo třeba pro manžela emulzi poholení, a nebo parfém, aby vám doma pěkně voněl. A pozor, tohle je ta věc, o které jsem hovořil. Ametistová drůza z Uruguaye. Představte si to. Díky tomuto ametistu opravdu se dostanete do duševního klidu, do duševní pohody. Prý chrání před kouzly a opilostí. To je velmi praktické. A k ametistové drůze ještě vstupenku do galerie minerálů a fosílí Geosvět. Co by se vám hodilo nejvíc, Ireno? Knížky pro děti. Jednoduchá volba. 1, 2, 3, 4, 5, dvakrát je tam nic, pozor. Co to bude? Tak jedničku. Jednička. Je mi to líto, ale tak aspoň jsem ukázal, jaké ceny tady dneska mám a jaké ceny budeme mít i v těch nejbližších českých tajenkách. Zatím bohužel nic, ale hned se všechno změní, protože začíná druhé kolo a i to bude mít svého vítěze. Vyrážíme do přírody společně s českou tajenkou. Kolébkou pěstování kaprů je Čína, kde jsou předmětem chovu téměř 4000 let. Zajímavá zde je jejich strava. Doplňte, Honzo, jste na řadě, protože předtím začínala Irena. Prosím. C jako Cecílie. D jako David. Bohužel, Ireno. K jako Karel. Ano. L jako Láďa. H jako Honzík. R jako Rudolf. Ano, a můžete samohlásky. A jako Anička. E jako Eva. I jako Irena. M jako máma. P jako Pavel. Ř jako Řeřicha. Ano. S jako Simona. U jako Uršula. Mm-hmm. Co pak to papají kapříci v Číně? Z jako zima. Zetko nemáme. Honzo, co vy na to? Vlastně ještě nemůžu to. Ještě nemůžete. Eš jako Šárka. Ano. V jako Vimr. Ano. B jako babička. Taky máme. Cím, jak se to Irena přeříkává hezky tady, ale ještě tam něco chybí pořád, že? No, necelé 2 minutky, Honzo. T jako Tamara. T jako Tamara, výborně. Pořád ještě nemůžete samohlásky. Můžete hádat, když byste věděl, no. Strava kaprů v Číně. Co pak můžou v Číně kapři mlsat podle vás? Čas běží, diváci napovídají. Jde nic? Samohlásky nemůžu. Vy ještě nemůžete, no. To je zrada. Ale pokud byste věděl, můžete samozřejmě hádat. Čas běží. N jako Nataša. N jako Nataša. No. Je mi líto. Ireno. O jako Oldřich. Ano, a bude mnohem jasněji. 5krát. A? Můžu hádat. Honza by chtěl hádat. Ireno, je to na vás. Jste na řadě.
budete hádat nebo ne? Riskujete 1650. Ne, vy to nevíte? Já to nevím, co vy to fakt zvyko. Nevíte? Honzo, řekněte jí to, držím palce, pozor, ať tam není chyba. Čili... Kapři se často krmí kuklami bource morušového. Slyším ty vaše děti, mámo, čo tam chybělo? Kapři se často krmí kuklami bource morušového, proto také břehy rybníků lemují křoviny moruší. To jen pro zajímavost, ale máme 37 sekund, čili další zajímavost. Předmětem mnoha studií pro své inteligentní chování byly chobotnice. Bylo dokázáno, že... Ireno, předtím začínal Honza, teď vy. K jako Karel. Ne, Honzo. R jako Reomír. Ne, Ireno. H jako Chrudim. Ne, Honzo, to je hezká hra, rychlá. C jako Cecílie. Taky ne, Ireno. B jako babička. Hele, zkuste nějaký písmeno, který tam je, opravdu už, Honzo. D jako Doubek. Ano. A to je všechno. A to, vy jste teď opravdu vyzobali prakticky všechna písmena, která tam nemáme. Časový limit je pryč. Čili předmětem mnoha studií pro své inteligentní chování byly chobotnice. Bylo dokázáno, že jsou učenlivé a pamatují si dřívější činnost. To byla správná tajenka, ale no... Ale docela se vám dařilo přesto díky tomu bodovému stavu. Honzo, 1350, lepší než v prvním kole. Irena, 1650, tak zkusíme ty knížky. Jo. Jo? Je tady druhá mezihra. Ireno, typoval bych podle těch pomocných slůvek, že vaše děti budou Anička a Honzík. Mám pravdu? Ano. To je hezký, taková hezká česká vlastenecká jména. Tak schválně, co jim maminka přinese? Zatím teda nic moc. Mám tady knihy z vydavatelství Mladá fronta, jak jsem říkal, francouzskou kosmetiku Talak a nebo ametistovou drůzu z Uruguaye. Ta by se hodila doma, zavládne pohoda a klidné, že by u vás nebyly. 2, 3, 4, 5 a pozor, ještě jednou je tam nic. 4. 4. Podařilo se. Máme tady tedy 10 let s Václavem Havlem, to si přečte maminka s tatínkem a pro děti dědečku vyprávěj od Ladislava Špačka. Spokojená? Spokojená. No pozor, ale hra ještě nekončí. Honzo, pro vás taky ne, nic není ztraceno, protože třetí kolo teprve začíná. Ještě než se pustíme do třetího kola, jako vždycky malá rekapitulace. Honza zatím 2500 bodů, Irena zatím 4700 bodů. Za chvíli může být úplně všechno jinak. Murphyho zákony jsou tady. Tak prosím. Člověk a moudrost. Ireno, teď jste na tahu vy. Če jako člověk. Ne, ne, Honzo. Če jako Cecílie. D jako Doubek. H jako Hana, Ch jako chameleon, K jako Karel, L jako lomikar. Ano, a můžete samohlásky, Honzo? Můžu, no jo. A ještě nějakou tu souhlásku dáme. A jen si vemte třeba souhlásku, klidně. M jako máma, N jako Norbert, P jako pole. Tak teď už dáme na jistotu radši samohlásky. Ano. A jako Alena. E jako Emil. I jako Ivan. O jako Otakar. U jako Uršula. Výborně. Irena, pošilhávám po vás, jestli nebudete chtít ukradnout tuhle tajenku. V jako Václav. Můžu to zkusit. R jako... Ano, doplníme ještě R, které chtěl Honza. Irena by chtěla hádat tajenku. Honzo, co vy na to? Dáte jí tu možnost, nebo to zkusíte sám? Riskujete 2050 bodů. Zkusíte nebo ne? Poprosím rychlou odpověď, protože Irena už ví, ano nebo ne, Honzo? No, já bych teda hádal. Hádal, dobře, čili podle vás tento Murphyho zákon zní? Necháme-li věcem volný průběh, půjde to s nimi od 10 k 5. Tak jsme nechali věcem volný průběh a šlo to dobře. Honzo, je to správně, je to správně. Dopočítáme body. Tisícovku, minuta 26 a je tu další Murphyho zákon. Člověk a životní pravdy. Předtím začínala Irena, teď Honza. Takže B jako babička, C jako Cecílie. Jedeno.
K jako Karel. Ne, Honzo. H jako Hana. Ireno. L jako Láďa. Tohle vám jde teda, tohle vám jde, Honzo. K jako Karel. Ne, Ireno. M jako máma. Ne, Honzo. Takže N jako Norbert. Ano. P jako Pavel. Mhm. R jako Reomír. S jako Samuel. Ano, půl minutka do konce. T jako táta. No. Můžu samohlásky už? Samozřejmě, už dávno máte 3950. Takže A jako Alena. No jistě. E jako Emil. 10 sekund. I jako Ivan. A jsme na konci. Murphyho zákon měl znít... Ne. Zavřená ústa nepotřebují potravu. Zavřená ústa nepotřebují potravu. To jsem chtěl slyšet, bohužel nestihli jsme. No, když jsem říkal před třetím kolem, že nic není rozhodnuto, a pan Honza tak smutně si posteskl, že je tady prakticky zbytečně, tak vidíte, že i třetí kolo může naprosto všechno změnit. Irenko, nebuďte smutná. Já se teď budu chvíli věnovat Honzovi, ale hned potom zase vám. Je tady totiž třetí mezihra. Honzo, vy jste vítězem třetího kola, Irena tam má tu ošklivou nulu. Mám tady pro vás buď francouzskou kosmetiku Talak, pane Honzo, parfém, mám tady emulzi pohlední. Jste ten typ, že se rád navoníte, když jdete do společnosti? Ani ne, něco pro manželku. Jo, pozor, no, pro manželku, já jsem ani nemyslel na vaši ženu, hydratační krém, pokud by vám omládla doma, podívejte se. A nebo ametistová drůza z Uruguaye a vstupenka do Muzea minerálů a fosílí Geosvět. Čili předpokládám, že byste si přál hydratační krém pro manželku. Tak. No, tak vybírejte. Manželka drží palce doma. 2, 3, 5. Tak... Pětka. Pětka. Ne. Nic. Možná příště. Možná příště se na vás usměje štěstí. Irenko, co tomu říkáte? To je rychlost, co tady to v televizi. To je rychlost. Ale na druhou stranu zase máte tady knížky, které přinesete domů a z toho vašeho konta už vám nikdo neumaže 3185 korun, které si odnášíte domů. Ireno, mějte se krásně. Děkuji moc. Ať se daří a za půl roku to naše pravidla povolují. Doufám opět na viděnou. Trénujte. Děti budou půl roku bez pohádek. Mějte se hezky. Naschledanou. Honzo, vy v tuhle tu chvíli 6850 bodů, ale tyhle ty bodíky můžete, jak už to určitě znáte, v naší směnárně přetavit na koruny. Honzo, pravidla, troufám si odhadnout, znáte, budu tady na vás mít 10 takových všetečných otázek, nápověd. Vaším úkolem je říci mi 10 slov. Díky tomu, že máte na svém kontě 6850 bodů, za každé správné slovo 685 korun. A protože jste vyhrál poprvé, sympatická nápověda prvního písmene. Připraven? Ano, připraven. Jdeme na to, prosím. Síla působící kolmo na jednotku plochy. Tlak. Výborně, tlak. Můžete na něj dostat. Můžete na něj dostat. Jestli nechcete, můžeme jít dál, čas běží. Můžete na něj dostat. To má být věc teda. Cokoliv. Fiat. Slovo. Fiat. Můžete dostat na Fiata. Já jsem myslel frak. Můžete frak. Dostat na frak. Jo, takhle. Hezké přísloví. Můžete dostat na Fiata. Motivace. Motivace. Důvod? Výborně, důvod, ano. Pracovní nástroj při ručním zpracování kůží. Pracovní nástroj při ručním zpracování kůží. Tak vám napověděl pohybem, ale nesmím. Jo? Pracovní nástroj při ručním zpracování kůží. Je? Nestrácejte čas, jestli nevíte. Šídlo to bylo. Sourozenec. Sestra. Výborně. Umožňuje překonávat prudký výškový rozdíl. Dál. Žebřík. Žebřík jsem měl na mysli. Společenský tanec.
Foxtrot. Výborně. A stihneme ještě vždy se... Ne. Vždy se k vám vrátí. Byl by to. Hodíte, vrátí se k vám. Bumerang. Bumerang. Ten už jsme ale bohužel nestihli. Honzo, ale přeci jenom na premiéru krásný výkon. 2740. Dal bych to dohromady. Vy byste si vzal peníze, přijel domů, manželka vás pochválí, 2740, to je hezká částka, pěkná večeře i s dárkem. No a nebo s jídlem roste chuť, bavilo vás to tady s námi a já vám jenom polovinu té vaší výhry připíšu na konto, ale díky tomu se uvidíme příště. Za malou chvilku se vás zeptám. Hruza, než jsem to spočítal, Honza už to měl spočítáno, 1370, vy jste byl cyperšpion určitě, čili opakuji svoji otázku. Buď to 1370 na konto a přijdete příště, anebo 2740 v hotovosti a už se neuvidíme. Ta první verze, pane Aleši. Přijdete? No, ještě. Rád vás uvidím, budu se velmi těšit. Honza dorazí, já tady budu 100% a doufám, že i vy si opět příště pustíte Českou tajenku. Mějte se hezky, dobrý večer.